Já si myslím, že to bylo přesně tady v tomto místě. Tak přesně po roce jsem tady zase. 9. února. Nebylo to pěkný, ale zvládli jsem to. A zvládli jsme to. Díky, díky. Ještě spí, nebudeme rušit. Nebudeme rušit. Sladké sny, chlapci. Ještě máte čas. Zároveň to beru jako takový zahájení sezóny, protože i když jezdím celý rok, tak pro mě zahájení sezóny to, že jedu první den do práce. Protože to je výroční a speciální. A dělám si to hlavně pro sebe, pro svůj archiv. Tak si můžu dovolit poděkovat těm, kterým poděkovat chci. A v první řadě chci poděkovat traumatologii ve městě na Moravě za super spravení nožice, která byla rozsekaná cimpr campr. Další velký dík Kájovi, který mě z toho kopce sundal dolů, nasoukal mě do toho auta a odvez mě. A další obří dík Kristince, protože bez ní a bez jejich zlatých rukou bych asi takhle nešlapal, jak šlapu teď. Ale největší dík a největší poklona patří Zdeničce, milunce mojí, že ta, co dokázala, to je neuvěřitelný. Neuvěřitelný, padá mu země a klobou dolů. Úplně masakr. Mua. Sezónu vítej.